Bož. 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 Jaka no. Bož. Bož. Ríš, ty, ríš. Bož. Bož. A tak jo, no. Závislo je hovado, ty vole, to by si... Daj mu kalika, i to si dá. Pozálem, zase, že im chce, to vole. Ide on hrát, ty vole. A půjde. Jo, ukáž. Jede. Jdeš? Jo? Pojď. Ideš. Hoďo, do kuchyne. Na kali. Ty si slavuje veľkému monsteru, ty kaka. Pojď, vole. Pojď, ty vypad. Hoďo, byte, ty kokos. Jdeš? Jaká tak? Pojď, ty vypad, ty vole. Dolova. Dolova. Je hovado. Zvrňu. Pojď. Ty vole. Hasni a vie. Pojď. Hoďo, Slavo sa ti chce spať, že? Môžeš tak ísť do piče, nie spať, ty kaka. Rybík zaspal.